Ten je třída dorost. Velmi pěkná hlava. Tmavě hnědé oko. Štěžkový plný. Výborná horní linie. Postavení obou párů končetin korektní. Tak je kucu. A teď tady byste se vrátili do kola, pak ne, to fotím pro sebe. Tak jo. Tak to bude na stránka. Na rajčeti potom. Pohyb odpovídá věku. Příjemná temperamentní povaha. Zatím výrazně skadeřená sos. Znaky dobré barvy. Výborně se předváží. Máme na první.